Nasleduj to a nastup si, neboj se. Ještě než stoupneš. Každý, toho se nalekne, každý, kdo na to leze, tak to s ním takhle začne loutovat, než prostě najdeš tu rovnováhu, tak toho se... Já se bojím. Nechcete mě to něco ukázat? No. Tohle, když to někdo umí, tak už to není takový problém, jo? To prostě... Jo? A nakloníš se dopředu, jedeš dopředu, a zakloníš se dozadu, jedeš dozadu. Tady tím hlavním hercem se takhle natáčí. Doleva, doprava. Takže snaž se, aby to bylo nějaká ty udržení. Jo, takže teď si ty pusvětla. Stoupni tak a už aby to bylo rovný. No dobrý. Stoupni se oběma špičkama na stejnou úroveň, tak si. A teď se snažit držet. A nesnaž se to rovnat rukama, ale snaž se to rovnat, aby si přišlapovala pata špička, jo, na prsty, do prstu nebo do paty. Tím to je takový citlivější. No, nejdřív se nám stát chvíčku. Zkus si malinko zatočit, jemňonce, protože když to je vidět, co si to dělá. No a teď malinko zkus je dopředu. Malinko to jako jde do prstů a jde rukama si pomoct. No vidíš, už jedeš. No. No, za 5 minut se může teď to zastavit. A čím více do toho dopředu, tím to jde rychleji. To ti neříkám takhle, aby si jeli. Představ si, jo, ty natáčíš, víš? Když jsi se dneska dověděla, včera večer. A zkus si zacouvat trošku taky. Teď jsi mě ztratila. Věď. Pozor. Pozor, dobrý. Za tebou je pískoviště. Hezky se na mě zasměj. No jinak, ale kluci na tom jezdí jak čertové, už po jednom kole zatáčce. Vyklánějí se. Tak ukáž, pojď ke mně. Tak. A vycouvej. Teď si zkus sestoupit a zase nastoupit. Ale počkej, já ti teda čím také přijde, jak to budu jistit. No, jdeš v jednou nohou, aby to stálo rovně. Počkej. No, a teď když to takhle zmačkneš, tak teď už to můžeš nakonit. Jo. Aby to mohla převíc třeba. Jo. A takhle, když to na převédní, tak to jde vzadu a tak to jde dopředu. Jo. A když zase chceš jet, tak zase chytneš tady pro publiku. Jo, tak. A musíš dávat rovně. Stavit rovně. Rovně se zemí. Tak. Jo, abys mě nepřijela. To je tichonký, to je takový... No, to je hezky. A po chodníku na silnici, jako řidičák, neřidičák, ožralej, cízlivej. No nevím, teda ožrala, jak bych na tom jela. A už dobrý, viď? Už ses to naučila. No, tak opravdu to je otázka chvilky.
To jsem udělala mě šmika, viděla. No, no. Už se ti to začalo líbit, viď? Už tam blíkám ty čárky, jak jsou kolem. Ne. Je to svítí to kolem dokola, jo? No, černě. Jo. Tam jsou takový články.